Francouzský prezident Emmanuel Macron skrýzí od evropských politiků tvrdou kritiku za slova o tom, že je Severoatlantická aliance ve stavu klinické smrti. Nemá ale v něčem pravdu? V jaké kondici je současné NATO? A je řešením vznik společné evropské armády? Mým dnešním hostem je nezávislý senátor a bývalý velvyslanec ve Francii Pavel Fischer. Dobrý den, vítám vás ve studiu. Dobrý večer, děkuji. Pane senátore, vy jste slova o tom, že je na to v klinické smrti odmítl na Twitteru, jste je poměrně ostře kritizoval. Proč s tím vůbec nesouhlasíte? Já jsem odmítl určitou mediální zkratku, která se omezila na ten nadpis, na tu citaci. Ale když se potom začteme do toho, co Macron říká, například v tom interviu nebo co říká dlouhodoběji, tak musíme Připustit, že pojmenovává nové strategické výzvy pro Evropu, pro Francii a také pro Českou republiku a také pro, pro státy aliance. A tady v tom musíme připustit, že má řadu postřehů, které bychom měli brát s největší vážností i my tady v Praze. Jaké postřehy to jsou, nebo co jsou ty momenty, se kterými souhlasíte? Například varuje před tím, že v Sýrii je celá řada bojovníků islámského státu, kteří mají evropský pas a kteří se po té operaci, kterou Turecko tam spustilo u hranic, tedy v Sýrii, na území Sýrie, ale byla to turecká armáda, že řada těch bojovníků může přijít na svobodu a vracet se do Evropy. To je velké ohrožení nejenom pro Francii, ale i pro nás. Ale má další postřehy. Mluví například o digitální suverenitě, která je pro nás tak důležitá. Mluví o tom, že bychom neměli čekat na to, až nám nějaký externí dodavatel, třeba Čínská lidová republika nebo nějaký privátní operátor, dodal technologické řešení 5G na klíč. Zkrátka proto, že jsou řešení, která musíme jako státy v duchu suverenity prosadit a pohlídat si sami. No, a i když v tom intervju nebo v tom textu toho, toho rozhovoru byly věci, se kterými, jak říkáte, se stotožňujete, odůvodňuje to podle vás to, aby Emmanuel Macron potom pronesl tak silná slova, jako to, že NATO je v klinické smrti? Neodůvodně. Právě tady tu, tady tu větu bych kritizoval, ale na druhou stranu musíme připustit, že. Severoatlantická aliance je také tým nebo uskupení, které vzájemně konzultuje. A to v případě zrovna některých kroků ze strany Turecka například v poslední době je věc, kterou je potřeba vracet na stůl. Vzájemné konzultace v duchu určité důvěry a otevřenosti, to je to, po čem vlastně Macron také volá v tom svém článku a dokonce i dlouhodoběji. Objevila v rámci té kritiky, která se na stranu francouzského prezidenta snesla, se objevily také hlasy o tom, že Emmanuel Macron svými slovy ohrozil určitým způsobem NATO, respektive že udělal radost Rusku, že na to velmi vstřícně reagovala mluvčí ruského ministerstva zahraničí. Vnímáte ta slova tak? Každé společenství je tak pevné a tak silné, do jaké míry dokáže mluvit o věcech, které jsou skutečně zásadní, s otevřeností a důvěrou. Pro nás je zásadní bezpečnost, pro Francii je také zásadní bezpečnost. Emmanuel Macron se vůbec nezříká kolektivní bezpečnosti, ale například říká, ten, ta míra nedorozumění s Ruskem dneska je tak vysoká, že bychom si měli dávat pozor. Společně například francouzské letouny, ale dnes to jsou právě čeští piloti, provádíme hlídkování v po Baltii, v Estonsku například, a hlídáme jejich vzdušný prostor a tam vidíme, co všecko Rusko dělá. Vidíme ale, co Rusko dělá také na moři nebo, nebo na zemi, co dělá ve, ve vesmíru. No a... a tady je potřeba nastolit vlastně i otázku, jak řešit s Ruskem například konfliktní situace, které by mohly hrozit určitou eskalací? Když o tom tak mluvíte, myslíte si, že tuhle situaci, kterou popisujete, vnímá stejně Emmanuel Macron, jako ji vnímáme třeba my a jiné státy, které jsou blíže Rusku? Vnímají možná trochu jinak, ale do toho po Baltí také svoje stíhačky posílá. To znamená, že ten závazek bere i na sebe ochranu společného prostoru e, aliančních zemí, včetně těch nejmenších, to znamená mluvíme o Estonsku, Lotyšsku a Litvě. A ty jsou právě na linii dotyku s Ruskem a s Ruskou federací a jsou v první linii té hybridní války, o které se tak často také mluví. Ale proto, aby Francie byla kredibilní v tom, co nyní bude navrhovat, tak si musí také hlídat země, jako je Česká republika, abychom sdíleli společně analýzy, a vlastně se shodli na společném postupu. A to se do značné míry také děje. Emmanuel Macron docela slušně cestuje po Evropě, na rozdíl od svých předchůdců. Když bych ještě zůstala u NATO, jednak americký prezident Donald Trump v poslední době několikrát NATO spochybnil. Mimo jiné řekl, že je to přežité. Teď se bavíme o slovech francouzského prezidenta Emmanuela Macrona a o tom, že NATO je v klinické smrti. Pane senátore, je. Pořád podle vás, na to, pro Českou republiku tou zásadní garancí bezpečnosti je pořád subjektem, který nám bezpečnost dokáže garantovat. Je to základní pilíř naší bezpečnosti, to znamená, musíme být sami schopni se bránit a zároveň spoléháme na vzájemné záruky, které si státy Severoatlantické aliance vlastně navzájem udělili nebo garantují. Takže to je věc, kterou vůbec nespochybňujeme. Na druhé straně, v rámci na to je také třeba vést konzultace například předtím, než někdo udělá nějaký krok. Třeba stáhne svoje vojáky z části syrského území. To se právě stalo ve chvíli, kdy Donald Trump o tamtu stáhnul americké jednotky. A na to Emmanuel Macron prostě reagoval a říkal, tohle je věc, která přímo ohrožuje francouzskou bezpečnost a my jsme v tom nebyli konzultováni, to je potřeba napravit. Čili je to spíš volání po nápravě, než že by dělal nějakou Konečnou diagnózu, tak bych to rozhodně tedy neviděl a myslím, že to by bylo také velmi špatně pro nás. Opak já, je pravdou. Já se na tu garanci bezpečnosti ptám i proto, že reportéři se Emmanuel Macrona ptali na článek 5 smlu zakladajících smluv nebo smluv Severoatlantické aliance, což je klíčový článek, který hovoří o tom, že ostatní státy pomohou sta členskému státu v případě, že bude napaden. Reportéři se francouzského prezidenta ptali, zda tento článek platí a on jim odpověděl, že neví. Pane senátore, platí nebo ne? Samozřejmě, že platí, ale když si přečtete pozorně celý ten dialog, prosím vás, já nejsem tady za francouzského Macrona, Ta, čili já jsem tady za Českou republiku. Pohled, samozřejmě. samozřejmě článek 5 platí, ale platí také článek 4, kde je psáno, že se členské země navzájem informují a konzultují. A to je možná to, po čem je potřeba volat v tom transatlantickém dialogu, skutečně je potřeba držet pozice držet otevřené kanály a hlídat si, abychom také ty výzvy, které se na nás řítí ze všech světových stran doslova, tak abychom je vyměla, vnímali vlastně společným pohledem, abychom se nelišili v tom, co vnímáme jako strategicky zásadní pro naši bezpečnost. A to je potřeba držet, tak to bylo a to bude potřeba držet i do budoucna, i když tady budou třeba rozdílná čtení nebo rozdílné priority. Ještě bych vás tady, vám tady nabídla ke komentáři, řekněme, hodnocení europoslance za občanskou demokratickou stranu Alexandra Vondry, který k rozhovoru s Emmanuelem Macronem na svůj Twitter napsal. Cituji, Macron se rozjel. V září nabízí reset Rusku, v listopadu odjel podepsat miliardové kontrakty do Číny, aby nám záhy sdělil, že na to má Moskovou mrtvici. Vše bez konzultací s kýmkoliv. Velmi nebezpečné. Bude-li takto pokračovat, přijdeme o mezinárodní bezpečnostní garance. Konec slov Alexandra Vondry. Neudělal přece jenom prezident Macron chybu, jestli nepřestřelil nebo možná i dlouhodobě v těch krocích, které činí ve vztahu k nám, ve vztahu České republice? Já jsem se začetl do projevu Emanuela Macrona k velvyslancům. To znamená, to je projev, kdy si se svolává všechny diplomaty ze světa a říká jim, co bude Francie dělat v následujícím období. Náš pan prezident, dělám závorku, Miloš Zeman, když mluví k velvyslancům, tak je to většinou o důležitosti ekonomické diplomacie ale letos to bylo navíc o tom, že je potřeba bojovat se zelenou energetikou podstatě na to se to dalo smrsknout. Emmanuel Macron ke svým diplomatům mluvil v takovém rozsahu, že se to strategicky dlouho nevidí. 50 stran A4. Já jsem si to počítal a četl a musím říct, že tam je tak jemné strategické čtení výzev dnešního světa, které jsou zásadní pro budoucnost Evropské unie a pro budoucnost Francie a pro budoucnost České republiky, proto o tom mluvím, že bychom měli v těch, v těch hodnoceních být možná trochu umírněnější a podívat se na to, co říká Macron o tom, co se dneska děje ve světě, to totiž může, když na to nebudeme reagovat včas a když se nebudeme snažit, může skutečně dostat třeba evropskou spolupráci do slepé uličky nebo vzájemnou důvěru mezi státy, třeba v rámci Severoatlantické aliance, do velmi složité situace. Proto bych možná nečetl nadpisy, Článku, ten byl skandální o té mozkové mrtvici pro Severoatlantickou alianci, ale když se podíváme do toho jeho strategického myšlení, no, tak bych řekl, že čeští velvyslanci by si to měli číst povinně také. No, ale když hovoříte o té důvěře mezi spojenci, tak jestli právě tato slova francouzského prezidenta tu důvěru nenahlodávají? Podívejte se z stránkového. Interview pro The Economist se vytáhne jedna věta, která nás pobouří, mě také. Ale tak to asi ale francouzský prezident mohl tušit, těch, že těchto slov se média chytnou. Těch deset nebo devět a půl strany, které tam jsou, skutečně se týkají i bezpečnosti z České republiky a řadu z těch postřehů můžeme nejenom sdílet, můžeme podepsat a můžeme také na základě toho jednat. To vlastně není tak špatný závěr, aspoň pro mě osobně. Říká můj dnešní host, kterým je nezávislý senátor a bývalý velvyslanec ve Francii, Pavel Fischer. Emmanuel Macron v tom článku, v tom dlouhém interview a rozhovoru hovořil o tom, že by, se, že by Evropa měla intenzivněji začít pracovat na utváření společné obrané politiky Evropské unie. Čeho si jako je společná evropská armáda? Jak se na tohle díváte z pohledu České republiky? Mám pocit, a teď se můžu plíst, ale že o, o Evropské armádě v tomto případě Macron nemluví ale mluví o posílené spolupráci v rámci Evropy. Podívejte se, dříve či později je třeba, abychom v některých věcech dokázali například se sousedními státy vytvářet společná uskupení, ve kterých nebudeme jenom spolehat na sílu někoho, kdo přijde z dálky, ale budeme schopni stavět například bojová uskupení se sousedním Polskem. To je evropská země, to je členská země aliance. Čili já si nemyslím, že je nutné Rovnou dělat vlastně rychlý závěr, že tam, kde se mluví o spolupráci mezi evropskými zeměmi v rámci aliance, je to špatně. To by bylo příliš rychlé. Na druhou stranu, vytvářet nějaké separátní, zvláštní síly a vyčlenovat na to dvojitě vlastně naše schopnosti, to je cesta, po které se nikdy Česká republika vydat nechtěla a bylo by to nerozumné do budoucnosti. Je potřeba hledat kde můžeme jako Evropa a kde musíme také konat. Podívejte se, Spojené státy americké už za Baracka Obamy se obrátili do Pacifiku, do Tichého oceánu. To není nic nového, to už bylo za předchozího prezidenta. A celá řada konfliktů doslova u našich dveří v Evropě vyžaduje, abychom se do nich vložili, abychom se o ně zajímali. Podívejte se například na Sýrii nebo na Libii. A tam nemůžeme čekat na to, až někdo z Washingtonu přijede. Musíme si některé věci strategicky umět pojmenovat a třeba pomoci, abychom se v tom dokázali angažovat jako evropské státy na to společně. Takže podle vás Emmanuel Macron neusiluje o co si jako je vznik evropské armády? A to nehovořím jenom o tomto interview. To jsou slova, která se v projevech francouzského prezidenta objevují opakovaně již několikrát v minulosti. No, nejenom u něj. Například Jean-Claude Juncker mluvil o evropské armádě. Tím věci spíš uškodí, než by jí pomohl, protože nic takového není. Ale můžeme skutečně pracovat na tom, aby evropské státy spolu uměly spolupracovat. Když se ale podíváte podrobně nyní, například na to, jak Berlín a Paříž jsou schopny dotahovat některé zbrojní projekty do, do konce, do důsledků, tak vidíte, že to nebude tak horké. Těch překážek je tam tolik. Politických, technických, ústavních a dalších, že vlastně bychom neměli skákat na první titulky, které se třeba někomu hodí do nadpisu. U Johna Cl Cloda Junkra ten by měl možná vážit ta slova lépe. Ale na druhou stranu opravdu je potřeba, abychom v některých věcech uměli v Evropě spolupracovat a zároveň udržovali velmi vysokou intenzitu dialogu se Spojenými státy americkými a dalšími státy na to, jako je například Kanada. No a neprojevuje se v tomto přístupu, když možná jak vás tak poslouchám, tak Emmanuel Macron eh, některé z budoucích možných cest pro evropskou unii pojmenovává, řekněme příliš zjednodušeně nebo příliš nadsazeně nebo slovy nebo souvětími, která provokují ostatní členské země v rámci Evropské unie, tak neškodí, řekněme, nějakým debatám o budoucnosti unie příliš populistickým přístupem, tím, že ty věci příliš zjednodušuje. Kdybychom se bavili jenom o těch nadpisech, tak bych vám na to řekl samozřejmě. Ale podívejme se na ty texty, které on říká. To je, anal to je hloubka analýzy, kterou v české politice nenajdete. Analýzy geopolitické, bezpečnostní, ekonomické a vlastně civilizační. A to je velmi důležitá věc, abychom si uměli pojmenovat, v jakém bezpečnostním prostředí se dneska nacházíme. Ono se to prostředí totiž velmi rychle mění. A mohli bychom se sami sebe překvapit, že sice budeme slavit 70 let na to, budeme vzpomínat, ukazovat historické. Fotografie budeme vzpomínat na náš vstup, tak jako jsme to dělali nedávno, ale přitom ten svět se skutečně změnil a i ty bezpečnostní výzvy už jsou dneska docela jiné. Proto je potřeba, abychom nejenom odsuzovali titulky z makronových jeho projevů, ale vlastně také přemýšleli o tom, co skutečně říká. A to bych docela rád, abychom třeba přenášeli také do české politiky. Zajímalo by mě k tomu ještě vaše hodnocení toho, jestli vize francouzského prezidenta stran Evropské unie nejsou ve svém celku pro Českou republiku, možná pro celý region, ohrožením, oslabením. Protože, a to, to je jenom na okraj k tomu podotýkám, že Emmanuel Macron i země Vyšegrádské čtyřky dlouhodobě kritizuje, kritizuje jejich přístup ke společnému evropskému projektu. Tak jestli jsou příležitostí nebo hrozbou? Evropský projekt má velké starosti. Buďme teďka velmi upřímní. Brexit to je tedy hlavolám a bolehlav, který kdybychom neměli, tak se nám žije lépe. Nevíme, v jaké spolupráci budeme se Spojeným královstvím za měsíc a my tady budeme přemýšlet o tom, jestli nás neohrožuje Macron a jeho projevy. Já bych to nepřeceňoval. Je tady veliké napětí Jeho politika, mezi... politika spíše než projevy, je, pane senátore. Je tady, je tady, veliké napětí mezi jižními státy a severními, mezi východem a třeba nebo periferií a centrem Evropy. A je potřeba, abychom nejenom hledali cesty kudy v dál, ale abychom si také uměli říci, kdo jsou naši spojenci. A pro mě Francie, Německo a další země jsou naši spojenci v první řadě. Pokud se nám něco nezdá v jejich politických projevech, tak je potřeba s nimi o tom mluvit a to je také role, ve které dneska já se cítím. A já některé věci jim také dokážu ve Francii říct: Podívejte se, tohle je pro nás nepřijatelné, nesrozumitelné, nebo naopak, bylo by dobře, abyste pro nás vzali některá, některé pohledy nebo naše priority, například eh, na vědomí, například naši zkušenost s Ruskou federací, nebo zkušenost zemí, které mají přímou hranici dneska s Ruskou federací. Naše vidění například ohrožení ze strany Číny právě přes ty strategické operátory 5G. Ale tady ku podivu musíme připustit, že Francie ty naše analýzy nejenom slyší, ona je taky sdílí. Akorát, že na rozdíl od nás je to země, která má nukleární arzenál, která sedí v radě bezpečnosti a takže má také úplně jiný vliv na dění ve světovém měřítku než třeba Česká republika. Proto je potřeba také s Francí udržovat vysokou míru politického dialogu, který bude otevřený i o věcech, které se nám třeba zrovna nelíbí. Říká můj dnešní host, kterým zůstává nezávislý senátor Pavel Fischer. Pomalu se začínají objevovat první debaty o kandidátech na prezidenta v příštích prezidentských volbách v České republice. Vy jste, pane senátore, kandidoval v těch minulých volbách. Na čem záleží, jestli budete kandidovat znovu? Do řádných voleb. Ano, řádné. Počítáme řádné tři nějaké tři roky. Já bych nerad. I s ohledem na zdravotní stav Miloše Zemana přišlo by mi to dokonce i nemístné teďka mluvit o, o volbách nebo o tom, co je potřeba připravovat. Já jsem po Já těch si, Pane senátore, letech... pardon, ptám, protože se objevil i rozhovor s generálem Petrem Pavlem, kde je právě deba v denníku N, kde byla vedena debata o kandidatuře na prezidenta. Objevila se zpráva o tom, že strany demokratického bloku uh, si um, schaní agenturu, která by jim mohla najít společného kandidáta na prezidenta v přímých, příštích prezidentských volbách. Proto se vás ptám. Podívejte se, mě velmi těší, když mě napíšou... Po dvou letech od volby dobrovolníci, že se hlásí do služby a že se těší na příští kampaň. Já chci být připraven, byl jsem kandidátem občanským žádná velká finanční skupina za mnou nestála a já chci být připraven sloužit této zemi i v těch nejvyšších funkcích a chci být připraven, až mě voliči, respektive až ten kalendář bude zralý, abych se přihlásil i do této funkce. Ano, prezidentské volby za tři roky mě budou zajímat, ale teď pracuji v Senátu na bezpečnosti, obraně, zahraničí a mám pocit, že tam mám ještě velkou, velký kus práce před sebou. Ale Vidím také, jak je důležité, koho máme za prezidenta. Například, a vracím se k našemu předchozímu rozhovoru, jestli to je prezident, který mluví pouze ve floskulích, v nějakých zkratkách, anebo který dokáže skutečně usilovat o to popsat, v jakém nebezpečném a složitém světě žijeme. V tom světě jsou rozličná nebezpečí, ale také příležitosti a já je tam vidím. I o to se chci vlastně s lidmi podělit. Jak se díváte na první informace o tom, že právě strany, které v současné době sedí v poslanecké sněmovně v opozici, se snaží nebo pokouší najít společného prezidentského kandidáta? Spolupráce demokratických stran napříč různými tábory je vždycky vítanou. Parlament to je skutečně místo, kde je nejenom možné skládat účty pro vládu, ale také přinášet přidanou hodnotu. Proto pokaždé, když se Strany dokážou setkat a mluvit, například o tom, kdo by měl být prezidentem, tak je to pro mě dobrá zpráva. Já jsem připraven i o těchto věcech mluvit, ale zdá se mi, že skutečně doba ještě není tak zralá, abychom teďka dělali účet bezvrchního. Usiloval byste i o jejich podporu? Nebo o to senátu, stát se tím společným kandidátem? V Senátu jsem například jako nezávislý kandidát, který ale dostal podporu rovnou od čtyř politických stran. Čili já jsem připraven. Ale nechme, nedělejme ještě účet bez vrchního. Česká republika potřebuje konsenzuální politiku a potřebuje naprosto silné Instituce, které si dokážou také občas říci, že spolu nesouhlasí. Například, když prezident překračuje ústavu, jak jsme to viděli v nedávném případě v České republice. A to si myslím, že je vklad, který dneska se svou zkušeností můžu také nabídnout. Říká můj dnešní host, kterým byl nezávislý senátor a bývalý velvyslanec ve Francii, Pavel Fischer. Děkuji vám za vaše odpovědi, pane senátore. Já děkuji za pozvání. A od mikrofonu se loučí Marie Bastlová.